Ahoj, ahoj. Tak tu máme 50. díl. Věnujeme ho jednomu z největších táborských muzikantů, a který bohužel teda už není mezi náma, ale je jim Jirka Matyáš. Jirko, ahoj nahoru. A momentálně slyšíte úryvek z písničky, kterou naspíval společně se skupinou Flamingos. Tuhle tu písničku slyšíte dneska ještě několikrát a je to písnička od Joe Cockera, Unchain My Heart, která jako by byla Jirkovi přímo ušitá na míru. Ty jsi se s ním seznámila v kolikátém roce asi? Když jsem otevřel Pulsar, to mohl být rok 79, 80 plus minus, ještě jsem byla na gympu tady v Táboře. A tam on teda v té době hrál s kým nebo za koho? V té době nehrál, v té době zrovna stál, protože akorát ukončil angažmá u Borise Adámka a začala se vlastně jakoby rýsovat kapelová kapela, což vlastně byli potom známí a slavní Flamingos. A trošku tomu pomohl i můj táta, který vlastně byl tenkrát se tomu říkalo jakoby vedoucí kavárny na Palcátě a potřeboval kapelu na, vlastně na ty večerní hraní, protože tam se hrálo denně, že jo, těch kapel zase tady v Táboře nebylo moc, který by mohli večer hrát 7 dnů nebo 6 dnů v týdnu a pak jít do práce. Tak se mu Jirka hodil, že jo, takže vlastně v rámci toho, že oni mohli zkoušet na tom Palcátě, tak pomaloučku vznikala ta kapela. Vím, že ze začátku měli hrozný problém sehnat klávesáka, že se to tam hodně střídalo, až pak se to usadilo Jirkou Svobodu a to už pak je ta éra, teda Flamingos jako takový. Jirka Matyáš taky spolupracoval s Josefem Laufrem a s jeho doprovodnou kapelou, byla to odnož skupiny Golem, a Josef Laufer dostal nabídku od slovenské televize, kterou teda ale nevzal a nechal jí právě Jirkovi Matyášu, aby zaspíval duet s Janou Grigelovou, zpěvačkou z Ostravy, a ona potom přešla nakonec do divadla Semafor. Nicméně tady ta písnička se objevila v pořadu Našich děvač pod názvem První verze Kouzelník slovensky a potom teda Český kouzelník. A tu písničku jsme dochovali, je dochovaná a my vám ji teď pouštíme. Čáry kouzla ráda má. Král všech mágů přijel k nám. V černém ptáčku nade mnou, v černém ptáčku nade mnou, mává svou hůlkou tajemnou. Mávne, hudba zaznívá. Mávne, zpěvák zaspívá. Hůlka vládne kapelou, hůlka vládne kapelou, aby hrála píseň veselou. V té době, kdy my jsme se poznali, tak to tady byla hluboká totalita. Já jsem byla holka z normální rodiny, prostě, která žila úplně normálním životem, jako my všichni ostatní.
Ale ta Jirkova rodina, to byla buržoázní rodina, jako historicky, velmi významná táborská. A on, když mě tam přivedl, tak v tom komunismu byla buržoázní buňka. Oni furt dodržovali ty pravidla, to, jako co měla ta buržoázie, jo? Jak teda ve Vilový čtvrti, že jo, ten tchán byl zvyklý, tak ta tchyně naskočila na tu notu, že jo? I když ona sama pocházela vlastně z rodiny průchů, co měli pohřební ústav tady v Táboře, že jo? A oni tam tak furt žili. Jo, oni prostě to, co my jsme slyšeli o té první republice, tak já jsem tam v reálu viděla. Jo, což bylo, co bylo strašně jako zvláštní, jo. Jirka měla za sebou několik pokusů dostat se prostě na hudební vědy, že jo, nebo akademii, sám on ho připravoval, já vím, že to byl Janáček, s kterým jakoby tam dělal tu talentovou zkoušku, ale protože tam bohužel byl ten znak tý, toho nesprávního původu, tak vždycky se našel důvod, proč ho nevzít. Jo, takže ať to bylo v Brně, ať to bylo v Praze, tak prostě, on právě na to Brno se připravoval na toho Janáčka, protože si myslel, že tam ty Brňáci, že na to slyšej. Všechno bylo v pohodě, všechny ty jako talentovky a to všechno on udělal. Tady ještě je asi 18 odvolání na vysoké školy takovýhle, včetně práv a já nevím čeho všeho, ale furt tam prostě byl cejk toho, tý buržoázní rodiny. No. Černá hůlka mrňavá, pošeptám vám potají, pošeptám vám potají, tak to v kraté hůlce říkají. Tak to v kraté hůlce říkají. Tak to v kraté hůlce říkají. Ahoj. Ahoj, prosím tě pěkně, Evo, natáčíme s Pavlem další díl Muzikantusu, který je věnovaný Jirkovi Matyášovi in memoriam. A já bych tě chtěl poprosit ve stručnosti, popiš nám ho, jaký byl muzikant. Ano, tak určitě, teď on měl před dost fanoušků svých, že jo, obdivovatelů. Výjimečné prostě hlasově, že jo, prostě no, to byl od mládí. Několik let jsme byli v kapele, no. Dobře. Na začátku. U toho Borise, víš, právě. To jste byli skupina Borise a Adámka a potom jste byli malovaná kapela, nebo to bylo už rovnou malovaná kapela? No, malovaná kapela, to bylo chvilinku jenom, to se tady nějak kvůli bolševikovi nějak muselo. Když skončili Kings a udělali se Hands, my jsme začínali v podstatě, ta fotka na té červené lhotě je z toho, že to byla první fotografie The Hands, jo. Ale to jsme ještě nevěděli, že se tak budeme jmenovat, že jsme zakázaný ten název. A tak jsme hráli několik let společně, až Karel Berka skončil z manželských důvodů a oženil se a prostě nešlo mu to, takže se to ta kapela přeorientovala a my jsme šli s Jirkou do kapely Borise Adámka, z kraje se to jmenovalo Boris Crew, jo. A pak se to přejmenovalo na malovaná kapela, a která měla dobrou úroveň, vysokou úroveň bych řekl. Byla tam i Eva Hroncová, s námi zpívala, byli tam Míša Michna, který odešel od Ivo Pavlíka z Ostravy. Na posun tam byl Franta Hověcký, který hrál jazz v San Sebastianu. Ta úroveň té kapely byla opravdu velká. A hráli jsme vlastně gala koncerty dalších několik let, až jsme se provázeli vlastně až do té doby, kdy se to nepodařilo tak úplně s tou malovanou kapelou a založili jsme takzvané Ex Libris 2, kde byl Honza Sochor z Progress Organization, Eva zpívala, Pížďuch, Jarda Krištof, bubeník, fantastický. Já jsem hrál na basu, Jirka solovku a moc dobře to hrálo a zpívalo, ale
bohužel nevydrželo to taky tak dlouho, jak jsme si představovali. No a potom se ty naše cesty rozdělily, protože já jsem v 83. byl přinucený změnit působiště a odejít z Československa, no. Ale do té doby vlastně jsem se s Jirkou potkával velmi, protože jsme byli oba takový splíni, jo, že toužili jsme po něčem něco udělat, vykonat. Takže ten alkohol byla cesta všech nás studentů. Tenkrát my jsme nedrogovali nikdy, Jirka taky ne. Příjemná atmosféra, příjemná obsluha a do třetice příjemná hudba, alespoň pro mě. Tak to byl středeční večer 29. září u Kamenáče na Milevském autobusovém nádraží. Zahrál zde a zaspíval Jiří Matyáš, jedna z legendárních postav táborské hudební scény, se svými přáteli. Na klávesi to byl Ondra Kříž, na bonga hrál Pepa Makoč a na kytaru Míra Břicháček. Když Jirka chtěl, aby mu ono taky uspívat celý ten večer, úplně asi nebylo jednoduchý, já nejsem muzikant, ani neslyším moc, se přiznám, buď se mi to líbí nebo nelíbí, moc to jako muzikantsky nedokážu posoudit, ale v té době, kdy tam Jirka s touhle kapelou hrál, tak vím, že furt jakoby toho Ondru Kříže, furt ho jako směroval k tomu, hele, pojď, pomoz mi, já jako abych nemusel celý večer zpívat, rozdělíme se, a Ondra nechtěl. Jo, protože asi zřejmě ta velikost, když to tak řeknu v uvozovkách, toho Jirky, ho tak srážela zpátky, že prostě neměl chuť s ním začít zpívat. A podívej se, kde dneska je. Včera tu Georgiu, tu Visek, to úplně jsem z toho auf. Jako. Vlastně ta kapela vznikla na můj popud, jo, protože se vdávala Eva, jo, a já říkám, hele, kdo ti bude hrát? A Eva povídá, no nevím, já říkám, no kdo jiný než tátova kapela, jo. Tak jsem šla za Stolinou a říkám, hele, Eva se bude vdávat, uděláte Matouš Revival? A Stolina, no jako tak chcete? Já říkám, no jako chceme. Jo, no a tím pádem on teda oslovil ty kluky, tak jsem si to ještě jako potvrdila, jestli opravdu teda jako zahrajou. Oni teda, že je to pro ně velká čest, že jsme je jako pozvali, nebo že jsme je o to požádali. No a dali se dohromady a vlastně odehráli tu svatbu velmi jako... A hledali zpěváka v té době, že jo, a neměli. No a nakonec teda se nějak dohodli. Nedávno jsme navštívili znovu otevřený klub Recykl v Táboře, kde hráli bývalí doprovodní muzikanti Jirky. A protože Jirka teda nespíval, tak to nahradil pěvecky Radim Stolina bubeník a klávesista Ondra Kříž. Od Jirky jsem se naučil, jaký to je hrát, když máš před sebou fantastického zpěváka, vynikajícího muzikanta, který má velký zpěvácký a muzikantský srdce. A byla to jako čirá radost s ním hrát. To je úplně bez debaty. My jsme měli spolu takový jako poměrně intenzivní vztah, protože on sám sebe označoval jako mého nevlastního otce, protože s mým vlastním otcem mě náležitě zapil a tvrdil, že to bylo tak výrazný, že
je určitě můj nevlastní otec tím pádem. A dokonce občas říkal, nebo párkrát řekl, že i to, že já jsem Radim, pochází od něj, protože můj otec chtěl, abych se jmenoval po nějakém saxofonistovi, není to důležitý. A Jirka říkal, ne, on bude hrát na kytaru a bude hrát jak Hladík, takže to bude Radim. Tak já v té době jsem byl mladý jako kluk a on už byl taková legenda tady místní, takže... No. Takže já jsem se tam tak jako naučil i plno věcí. A co třeba? Co ses naučil? A hrálo se všechno tak po jeho vlastně, no. On to měl tak všechno jako na sebe, prostě takový svoje verze těch písní a plno z nich vlastně do dneška tak jako hrávám, i když hraju sám teď třeba. Dobře. Tak plno těch verzí jsem tak jako převzal po něm. Mhm. Takže to... A jste třeba zkoušeli? Nebo... My jsme zkoušeli, to byly takový etapy, no. My jsme, ale pak jeden čas jsme zkoušeli pravidelně docela a zkoušeli jsme tady zrovna v Recyklu. Mm-hmm. Ještě v té době, no. Tak to byla naše tady vlastně zkušebna taková. Tady to jo, tady to prostor. Tady v Recyklu se nějakým pondělky už, nebo co to bylo za den, nebo... Tak jsme zkoušeli tady. Tady přímo na místě činu. No, já myslím, že jsme se naučili od sebe moc, a hlavně jako lidsky, no, protože jsme fakt jako byli dobrý přátelé. A on si mě vyhlíd, a já jsem si ho vyhlíd vlastně v Hudebninách, ještě když měl na Budějovický, jestli si vybavujete, tak měl na Budějovický vlastně Hudebniny, a tenkrát jsem ho tam prvně začal otravovat s těma svýma hudebníma neumětelými věcma, jo. A asi jsem ho nějak trošku zaujal a my jsme se pak vlastně potkali, nevím, možná za 2-3 roky. A prostě si mě jako vytáhl z toho světa mýho do toho svýho. No a od té doby prostě jsme byli na sebe napojení a muzikantsky prostě to bylo parádní. Jako vzpomínám na něj strašně rád a byla to pro mě ikona. Jirka byl úžasný člověk, měl vícero poloh, někdy nečekaně překvapil a to i při hraní a ale zároveň byl hrozně laskavý, měl jako dobrý srdce a byl jako hrozně citlivý. A teď mě zrovna nenapadá nic, co bych tady uvedl, jo. Ale mě napadá, čím překvapil při hraní, čím? On měl své specifické frázování. Když si jel prostě svůj rytmus úplně nekompromisně a my jsme museli být ve střehu a museli jsme se vždycky tak jako přizpůsobit, ale to byl prostě Jirka. Chodil jsem na Jirku, pak jsme vlastně se potkávali u Havrana, u tebe, v pivnici a jednoho dne prostě Jirka řekl, hele, nějak šmidla má prostě něco s rukou. Já jsem říkal Radimovi a tobě, hele, pojďte to zkusit kluci ťuknout se mnou tam. No tak to byla další obrovská jako pro mě pecka, že jo, že někdo s takhle krásným hlasem, takhle s krásným cítěním vlastně po mě pozval. No a potom mám jeden výborný zážitek, kdy jsme s Jirkou, kdy jsme jeli hrát do Dačic jako předkapela Láďovi Mišíkovi a Jirka vylez z toho auta, vzal si tu berli a šel prostě takhle z toho auta, proti němu šel ten Vladimír Mišík a říkal, Jirko, ty vole, jak to, že máš jenom jednu berli? Já mám dvě, protože já nemám nohu, ty č***. Padli si kolem krku, nejlepší kámoši, prostě tehdy mi došlo, že ten Jirka opravdu jako byl víc než jenom jako barový muzikant. Já jsem fotil prakticky skoro všechny koncerty jeho, i vlastně na těch posledních fotkách ho mám zachycenýho a Jirka byl pro mě neuvěřitelnou osobností, neuvěřitelným spinvákem, na kterým zůstává furt rozum stát a co se týče nějakých zážitků s ním, tak ty si díky spoustě alkoholu s ním nepamatuji. No a já mám takový zážitek s Jirkou, když byla ještě poslední nota, tak on měl koncert poslední notě, on si seděl na té židli, že jo, hrál, zpíval a já miluju blues a teď byla přestávka a on ještě seděl na té židli a já jsem přišel k němu a říkám mu, můžu citovat přesně? Jak chceš, úplně. A já mu říkám, Mírko, zpíváš jako Bůh.
A Jirka to nikdy nezapomenu, mi na to řek, vyser se na to. To napsal Mařík pro Jirku. Přišla jsem na to náhodou, protože jsem se dostala k nějakému rozhovoru někde na YouTube, to na mě vyskočilo, kdy vlastně Mařík tam mluví o tom, že chtěl s Jirkou nahrát CDčko, ale že se nenašel nikdo, kdo by to jakoby zasponzoroval, což mě mrzelo, protože kdyby býval se obrátil, tak asi by, se to, by na to ty peníze byly. Ale to já jsem netušila, že něco takového se vůbec chystá. A v rámci toho je tady CDčko, který má, je tam Summertime, ještě jedna písnička právě tyhle ty, oni to tam teda nazvali Kantra, jmenuje se to snad Paneláky, ale to, jak říká naše Eva, ten největší postul, kterou kdy nahrál. Ale není. Ale on vůbec, on měl problém s tou češtinou, když zpíval. On třeba, vím, že to už potom, jako teď nedávno, řeknu třeba před nějakýma 10 lety se domluvili tyhle ty starý muzikanti, Hofreiter a spol, že udělají vánoční večírek a nahrajou nebo naspívají český koledy. No vůbec, on prostě neuměl česky zpívat. On znal tu angličtinu a tohleto, ale jako česká písnička to pro něj bylo smrtelné. Střelnici po 50 letech zase OK. Absolutní šok byli Kings na závěr. Kings, který si pamatuju já ze 60. let nebo ze 70. let, byli úplně něco jiného. Tohle byli Kings postavený na Mississippi, na blues. Bylo to prostě šok. Hity. Vy jste šli do blues a předvedli krásu muziky, krásu podělání. Děkuju. No není záč, ale. Chtěla ho kapela Golem, když Honza Kučera odcházel. Byl výborný kytarista, myslím, že byl z Teplic nebo z Ústí nad Labem, teď už nevím, myslím, že z Teplic. A chtěli Matyáše a dokonce pak naspíval, že tu písničku s tou Girgílovou Janou a takové věci, jako měl navíc než na ten okres nebo kraj jeho český, ale nerealizoval to nikdy, jo. A bylo by takhle, otázka se navízí, je to škoda, anebo tím, že on potom tam zůstal a hrál s těma výbornýma muzikantama, který já už jsem neznal vůbec, ty vyrostli potom. A Jirka byl o 30, o 40 let starší než oni, že ale hráli skvěle. A nebudu, já je opravdu neznám osobně, ale vím, že to jako byla odpovídající kvalita jeho vnitřním kvalitám hudebním. No, bohužel žili jsme divokým způsobem, stylem života a Jirka zemřel podle mě tak o těch 15, 20 let dřív, no, než musel. Nebyl o moc starší než já, že jo. Ale ten způsob života jeho byl mnohem důraznější než ten můj. No, ten Matouš měl neskutečnou trému. On trpěl na hroznou trému, no. Ono to nevypadalo, jo. Ale naše Eva, když měla vystupovat jakoby v rámci toho vzdělání na té umělecké škole, tak vždycky byly nějaké večírky. Každý ten ročník se tím ukončoval, ne? No a Eva se těm večírkům strašně bránila a Jirka jako furt do toho cpa říkal, hele, musíš to jako ukázat, musíš se otrkat, musíš se naučit jako hrát před lidma, ne? A ona furt, tati, já nemůžu, hele, ona zvracela, třásla se. Já říkám, tak se otoč těm lidem zády, nebo to už nevíš, co by tě napadlo, aby teda jako ona byla schopná vystoupit, ne?
A já pak jsem, já jí říkám, hele, tak si řekli toho tátu, tak on ti třeba poradí. Jak na to, já nevím, že budeš koukat do stropu, nebo nevím, jako jo. A určitě nějaký fígl je a Jirka povídá, hele, já tu trému mám taky. Já jsem jí měl celý život, akorát prostě se to časem jakoby obrousilo, ale on sám trpěl na hroznou trému, jo. Možná taky, když si vezmeš u toho flaminga, u tý, vlastně, když hrál s tím Flamingos, tak to asi tak nebylo, protože ty písničky, ten repertoár sám o sobě byl jiný, byl dynamický, že jo. Ale když pak se vrhli tady na ty blues a na tyhle ty věci, tak když si vemeš, tak ten koncert, když začínal, tak byl takový jakoby takový rozvlášený, takový se jako nadechovali. A dali si první panáky a ta muzika dostala úplně jiný drive. Ono to snad k tomu jazzu a k těmhle těm věcem trošku patří. Prostě ten alkohol a tohle, protože z nich spadne asi ta tréma. Jo? Ono to asi taky není jednoduchý zahrát oproti těm osmdesátkám, co hráli, že jo, s těma Flamingos, ale to je můj názor, jo. Ale on se opravdu mi tady přiznal díky teda té Evě, že celý život v podstatě trpí trémou, jo, na tom pódiu. Všichni to věděli o těch jeho kvalitách a byli rádi, že ho nepřekročil. Že jim dělal velkou konkurenci. Tak to byl Jirka Matyáš, no. Jaký to je žít s hudebníkem, když je věcně pryč, jo, mimo. No, a ještě k tomu v cizině, že jo? No, hlavně ta doba byla trošku jiná, že jo? A když to řeknu jedním slovem, byla to jistá. Ale nebyla to ruda. Tak to byla vzpomínka na Jirku Matyáše. Jirko, děkujeme, že jsi tu s náma byl. A tam nahoru tě zdravíme. Ahoj, ahoj. And your living is easy. Fish are jumping. And I've gotten this high. Oh, your dad is rich. And your ma is good looking. So hush, little baby. Baby, don't you cry. Find out this morning, you going to rise up a singing. Then you'll spring your wings and you'll take the sky. But till that morning, there nothing can harm you. With daddy and mammy.
Thank you.